Vítám vás při videoprezentaci zcela nové řady lamelových kotoučů Milwaukee Serra Turbo XL, která navazuje na nedávné uvedení nové úhlové brusky s plochou hlavou M18 na trh. Co je na této nové řadě zvláštní? Na trhu se obecně můžete setkat se dvěma typy lamelových kotoučů pro broušení ocely. Levnější základní řada zirkonových lamelových kotoučů je vhodná pro příležitostné uživatele a pro opracování standardní ocely. Zirkonové kotouče vám poskytnou vynikající poměr mezi cenou a výkonem. Na druhé straně nabídky pak najdete nejkvalitnější keramické kotouče. Ty jsou sice dražší, avšak velmi oblíbené, hlavně v odvětví průmyslového obrábění kovů, kde nacházejí rozsáhlé každodenní uplatnění. Keramický kotouč vám poskytne delší životnost a vyšší výkon, a tedy i vyšší efektivitu práce. Nyní se podíváme na novou řadu Milwaukee Sera Turbo XL. Jak již vyplývá z názvu Sera Turbo, jedná se o řadu keramických lamelových kotoučů, která představuje to nejlepší ve své třídě. Hlavní výhodou keramického lamelového kotouče je jeho nižší pracovní teplota. To je výhodné hlavně při opracování nerezavějící ocely, protože díky nižší úrovni teploty kotoučů se lze vyhnout modrání této ocely. Keramické kotouče vám navíc poskytnou delší životnost oproti levným zirkonovým kotoučům. Další předností keramiky je to, že je mnohem agresivnější. Úběr materiálu vstažený k času je ve srovnání se zirkonovým kotoučem zhruba o 50% vyšší. Díky tomu ušetříte cený čas i peníze. Na to byste mi mohli namítnout, že značka Milwaukee již nabízí lamelové kotouče Sera Turbo, proč tedy přichází s další řadou? To hned vysvětlíme. Po uvedení nové úhlové brusky s plochou hlavou M18 na trh máme nyní v nabídce nářadí, které umožňuje práci v obtížně dosažitelných stísněných nebo úzkých oblastech a které je vhodné právě pro charakteristiky nových kotoučů Seraturbo XL. Jednou z hlavních oblastí použití tohoto nářadí je zbrušování svarů, zejména koutových svarů. S těmito svary se zpravidla setkáte právě ve stísněných oblastech, hlavně v koutech, kde jsou vzájemně svařeny dva kovové profily. Lamely našeho nového kotouče Sera Turbo XL vyčnívají zhruba do vzdálenosti 10 mm na jeho rubové straně, čímž vám poskytuje zvýšený dosah, který potřebujete právě při broušení koutových svarů. Toto je hlavní rozdíl mezi kotouči řady XL a našimi stávajícími keramickými lamelovými kotouči. Lamely kotoučů XL se vyrábějí v kombinaci s opěrným kotoučem z vlákny, který poskytuje větší ohebnost při opracování koutů, než jaké se dosahuje při použití plastového opěrného kotouče. Díky tomu jsou tyto nové kotouče pro tento účel naprosto dokonalé. Předvedu vám to pomocí krátkého videa. Zde vidíte typický koutový svar, který je vytvořený v místě vzájemného spojení dvou kovových dílů. Přitom je dobře viditelné, že pomocí standardní úhlové brusky a standardního lamelového kotouče není tento svar dosažitelný ani náhodou. Kombinace úhlové brusky Milwaukee s plochou hlavou a nových kotoučů Sera Turbo XL s prodlouženými lamelami vám naopak umožňuje snadný přístup k broušeným koutovým svarům. Tato nová řada kotoučů se dodává ve dvou standardních průměrech 115 a 125 mm a se třemi hodnotami zrnitosti 40, 60 a 80. Souhrně to tedy znamená, že kotouče Milwaukee Sira Turbo XL poskytují vyšší výkon a delší životnost. A přestože jsou použitelné i na našich standardních bruskách, jsou určené především pro novou úhlovou brusku M18 s plochou hlavou. Děkuji vám za pozornost. Pracujte bezpečně.